Na pátek 1. října 2021 uspořádalo Zemědělské a obchodní družstvo Větřkovice ve svých prostorách Den otevřených dveří. Akce se konala pod záštitou Zemědělského svazu a jeho projektu Zemědělství žije, který má formou osvěty laické veřejnosti a především mládeži a dětem přiblížit a ukázat skutečný zemědělský provoz v dnešní moderní době a odbourat tak zažité mýty a nepravdy o současném zemědělství. Zemědělské a obchodní družstvo Slezská dubina Větřkovice hospodaří na výměře 1400 hektarů zemědělské půdy, z toho orná půda tvoří 803 hektarů, louky a pastviny 597 hektarů. Zaměřuje se hlavně na pěstování obilovin, slanovnického ječmene a potravinářské pšenice, dále řepky, máku a trav na semeno. Stále více pozornosti věnuje výrobě objemných krmiv pro vlastní živočišnou výrobu. Tak máte ještě prasata. Poslední. V provozu má družstvo dvě výrobny elektrické energie. Bioplynovou stanici o výkonu 526 kW a fotovoltaickou elektrárnu o výkonu 99 kW. Obě výrobny jsou umístěny na farmě ve Větřkovicích.
Chov mléčného skotu je soustředěn na farmy ve Větřkovicích. Dojnice jsou ustájeny v nové stáji pro 280 dojnic, která je řešena jako boxová sterilní stáj. Chov skotu zajišťuje skrmování píce z luk, pastvin a víceletých pícnin, jejichž výměru každým rokem družstvo zvyšuje v rámci protierozních opatření. Krávy bez tržní produkce mléka chová družstvo na farmě ve Velkovicích, na kterou navazují přilehlé pastviny. Celkový počet pasených zvířat se pohybuje kolem 250 kusů. Zemědělské družstvo ve Větřkovicích zajišťuje také služby pro občany, jako je vývoz jímek, jeřábové práce, dovoz dřeva z lesa, nakládání materiálu a další přepravy nákladními auty a traktorové práce. Pro obec zajišťuje družstvo zimní údržbu obecních komunikací a podílí se na udržování polních cest. Podporuje finančně nebo materiálně činnost zájmových spolků v obci, podílí se na kulturním a společenském dění v obci, jako jsou družstevní ples nebo mše za úrodu s posezením na faře. Každoročně zajišťuje exkurzi žáků základní školy z Větřkovic spojenou s prohlídkou stáji se zvířaty a prohlídkou strojů a zařízení v areálu družstva.